Tak, stanový městečko. Sjezdovka, po který přiběhneme dolů. A start. Už máte vaříno? Ještě ne? První technický problém. No to začne. Fight, baby, fight to win, make your love again. I will be there. I will be there. Can break down the walls someday. I will be there. I will. Co? Co říkáš? Máš nějaký poznatek? No. Běhu? Jsme na 25. kilometru, první občerstvovačce. Je kolik? 3:05 ráno. Ano. Každý jsme jednou spát. Mám naražený koleno. A jinak jsme v pohodě, ne? Co povídáš? Já myslím, že je to tak stejný. Já mám vykloubený kotník, druhý taky a jedno koleno. Hele, a nejsi tak trochu jako Simulán? Tak, Akorát kopce mi dřou. tak, takže jdeme dál. Počkej, takhle vemu. Tak Lenko, podívej se na mě. Jo. Hele, kde jsi? Takhle já si tě zaberu a víme, kde jsi. Moc na mě nesviť. Jenom takhle bokem. Nebo si to vypni úplně. A tady máme luční boudu. A za tebou je Sněžka. Tak to... No. No, krásný. A máme za sebou kolik? Takových 30 let. To je dobrý. Na luční boudě bohužel máme zavříno. Sněžka bez sněhu a poslední vrcholek před petí, hele. Nějaký takový ten, ještě tam možná jeden. Jsme, nevím kde, ale na vrcholu nad luční boudou. Památník obětem Krkonoš, zatím je Sněžka. A takhle krásný to tady je. A byl jsem tady a proto ještě řeknu moji kolegyni, Ne, Destiny, Lence, taky vzala. počkej, já jdu ze závěru. Mám tě se Sněžkou. Tak ne. Takže kontrolní bod číslo 2, tak pod Sněžkou. 4 hodiny jsme kufrovali, takže jsme ho nenašli. Zbývá nám 29 km. A už natáčím. Co tady? Počkej. No. Číslo 2, 15 minut kufrování a zbývá nám 29 km.
jsem tady taky. 6 km do konce. To vypadá úplně v pohodě. Třeba by mě tam někdo teleportoval. To jsme vylezli. Sáme ten kopec musíme ještě převést. Není něco. Teď ještě, že jsem tady. Počkej. Jsem tady. Mám tě tam. A není to hrozný, já to Vypadáš vyhraju. ale dobře. Your brain has built a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance this can't be the end? I'm loving you. I'm loving you. Maybe you can make a change to the world. We're reaching out for a soul. It's kind of lost in the dark. Maybe you can find the key to the stars, to catch the spirit of hope, to save one hopeless heart. You look up to the sky with all those questions in mind. All you need is to hear the voice of your heart. In a world full of pain, someone's calling your name. Why don't we make it true? Maybe you. Maybe you. Maybe you. Maybe you are just dreaming sometimes, but the world would be cold without dreamers like you. Maybe you are just soldiers of love, born to carry the flame, bringing light to the dark.